Ještě si dělám čaj. Zahřívám vodu. Holím normálně plameň. Hodil jsem na ty uhlíky pár dřívek z těžby, nějaký habr. Mám to tady, jak naštípali špalky, tak tady takové třísky z toho štípání. Jinak nalezl jsem si zebru. A jí mám takové kleště. Dá se to vzít celé, dá se to vzít za ucho. Mám tady misku. Jo, to můžu přenášet. Já teda mám v plánu do té misky ještě jak kdyby vyvrtat otvory a po vložení do té zebry to bude působit jako že budu moct dělat zeleninu v páře nahoře v tom. Tak, co jsem si ještě donesl? Donesl jsem si tady švédský armádní skládací hrnek a donesl jsem si ještě jedno pivo a teď se půjdu mrknout, co naložím do toho za čaj. Ten větší kousek toho skládacího pohárku. Kdo by nevěděl, na co je otvor v té zebře, v tom bíku, tady, tak je tu na tento teploměr, který se používá, když se peče v té zebře, tak se tam našrubuje a člověk vidí, kolik má uvnitř stupňů, na kolik peče chleba nebo maso, případně cokoliv jiného. A to peče v takovýchto místičkách na chleba nebo případně na něco jiného. Perfektně to tam pasuje. Všecko od toho pána, co ho vymyslel tady ten dřívkáč. Si to vychutnává, myslím, tady vymýšlení takových serpetiček k tomu. Tak, kurně, už mě to vře. Rychlo pro nějaké blínky. Trošku šalvy, trošku dobromyslu. Trošku to rozemnu, ať se to lepší rozvine ta chuť i vůně. Jdeme s tím dolů. Joj, pardon. Musím dělat tak, abych uvolnil tento patent. Tak. Divoká bouřivá reakce byla z důvodu rozhavení stěn zebry po boku a že se tam nahrnula ta voda.
střička. To mám. Já mám to ty kleště. To můžu vzít. Přesně tak se mi to teďka nedaří. A je to trošku zešišotěné tím žárem. Když to budu chtít vyndat. Tak to normálně jde. Ale teď, protože tam nic není a je to lehké, to nejde. A to dělá ten šišatý tvar. Té zebry teďka, jak je tím horkem vydutá. A kdybych měl obě dvě ruky k dispozici, tak si s tím poradím. Daleko lepší. Žár. Mám rád ohýnek.